Lesovice. A ty mi váš pozdravy. Dobrý den, dámy a pánové. Připravila jsem se pro vás. Je ten náš šest. Já si převezmu slovo, že nás mělo být víc. Ale některé děti jsou nemocné, takže doopravdy tady máme šest statečných, kteří si vymysleli, navrhli obleky a samozřejmě, protože jsou to děti, tak je baví pohádky a superhrdinové. Takže tímto se inspirovali a připravili jsme si pro vás malou modní přehlídku, kterou vlastně obleky si děti i sami s námi, s paníma učitelkama dělali. Takže všechno dělali úplně sami, návrhy mají schované a chceme vás všichni moc pozdravit za mateřskou školu, pěkně se bavte a jdeme na to. Rozdejme první vodníka. Jak se jmenuješ? Vítek Hořík. A proč jsi ten oblek vymyslel? Protože mám plavu a potopuju se. Můžeš s námi ho předvést? Ještě se nám jednou zatoč. Jsme udělali pro maminky ke dní matek. Co bys chtěl vzkázat svojí mamince? Já chci svátek. Děkujeme. Domy, a koho máme teď na řadě? Zavoláme Betmena. Domča! Proč jsi navrhl Betmena? Já to jenom upřesním, jmenuje se Dominiček Rod, má taky rád Betmena, to vidíte sami superhrdinové a bojovníci, kteří chrání hlavně maminky, že? Domi. Tak a ukážeš nám ho? Tak pojď, tak se nám předveď Betmena. Ne? Výborně, ano. Tak Dominičku, pojď ještě za námi. Jak se ti letalo? Dobře. Dobře. Jak se jmenuje? Maxi. Tady máš být tohle. Tady se mi to pomáhá. Maxiko, já jsem si všimla, že jsi vyrobil i něco na záda. Co to je? Maxikové bomby. Ty potřebuješ určitě k letu na měsíc, že? Ano. Takže Maxiku, můžeš nám to ukázat, jak se pohybuješ na měsíci, předveď nám tvůj oblek. Maxik má taky sušivou helmu, kterou potřebuje právě na dýchání na měsíci, že Maxik? Má i speciální boty. A už přistál na zemi. Ty mi to vzkázal na mamice? Já
Superhrdinu. Kapitán Amerika. Kapitán Ameriko. Jak se jmenuje? Proč jsi ho vymyslel? Protože... Takže Ferdík říkal, že má rád kapitána Ameriku, protože má štít. Předvedeš nám ho, Ferdíku? Pojď. Tak. Ferdíku, ještě se nám ukloň. A předveď nám ještě ten štít. Výborně, toto si nacvičoval celou dobu. Tak. Zváme jednu naši šlepku. Superhrdinu, který to celé odmoderoval, který je moc statečný a výřečný a jmenuje se... Domča. Je to Domča Spurný. A Domy, jaký jsi si vymyslel oblek? Batmana. A nasadíš si masku a převedeš se nám? Tak pojď, Batmane, do akce. Tak pozor, Batman se nám připraví, Batman číslo 2 má slušivý oblek, který je přímo na létro, protože to je přiletný. Tak Batman, já jsem úplně zapomněla, jak se jmenuje ta tvoje zbraň, řekneš nám to? Ty jsi mě to říkal. Tak je to netopír, zapomněl to i Batman po cestě. Co to je? Šuriken. Šuriken, tak už to víme. Tak jo, tak všichni kotičky za mnou, pečky za mnou. Všichni to udělali. Tak, děti. Protože jsme si tu módní přehlídku připravili hlavně pro vaše maminky, tak co jim popřejeme? Krásný svátek. Krásný svátek. Tak se nám ještě jednou všichni předveďte, úplně do kolečka za sebou, jak je to, jo?